Tak příjemný jarní podvečer, dámy a pánové. Vítám vás jménem Galerie Rostislava Frágnera zde v dvorním traktu Betlémské kaple. Dnes jsme měli zahajovat pro širokou veřejnost výstavu, která se týká česko-japonských architektonických stavů. Praha, Tokio 1920-2020. Vlivy paralely tušení společného, protože nemůže být galerie otevřená, tak jsme část připravili zde do dvorního traktu s dvěmi intervencemi meditativního a zenového charakteru. No a věřme, že během 3 týdnů už budou otevřeny galerie, takže budete moct přijít z exteriéru i do interiéru a uvidíte druhou část výstavy, která se samozřejmě týká architektury, ale týká se i současného českého umění s přesahem do vlivů a paralel s japonskou kulturou. Kubo, můžeme se na to mrknout teda? Právě, jasně, tady bude stolek, konec, že? Bych to dělal jako, když se to dává do těch výtoní. Jo, to není špatný. Proč je tady ta hora? No, protože ono to pro Asiaty je jako středobodem vesmíru, je to motiv, který oni uctívají, který v podstatě je pro ně jako náboženstvím, je to mytologie určitý. Tak určitá ta hora otvírá ten prostor, no. Vážně? Že to je hora? Homole. No. Jsem tady v Zenové zahradě a právě tady mám nějaký komentář teďka online. Tak jsem tam za minutku, jo? Díky, čau. Takže k tomuhle obrazu. Ty hory levitují nad tou mělčinou, nad tou vodou a symbolizují to, co nás přesahuje. Tak haiku to je pro mě vždycky nádech, výdech. Plastový výdech, černá barva na stěně, to je ten nádech třeba. Takže výdech, nádech. Odstnul jsem se v takové metafoře čajového altánu nebo prostě takový malý meditativní místnostce. Zuj se, pojď dovnitř a pokochej se těma odleskama a tou transparencí. Ještě je to vlastně dělaný záměrně tak, že právě když bych si teda sedl, tak vlastně tady je to těch fólií strečových je tady navrstvených víc, takže tady vlastně jakoby mám to větší soukromí do určitý míry a naopak směrem nahoru se to už jakoby uvolňuje a je tam toho míň, aby to bylo takový přece jenom vzdušnější. No, já jsem tady nechtěl dělat nic náročného, nic příliš hmotného, čili určitá forma i recyklace, že vlastně tu obalovou techniku, která se používala tady na té modely, jsme trošku jako použili. Stejně jako ten stoleček, to je pokračování té recyklace, to jsou prostě ty zbalené místní obaly od modelů, které by šly jinak do kontejneru, tak do těch kontejnerů půjdou za 2 měsíce. Snad je to nějaký harmonický doplnění toho celku i v kontrastu s takovou tou metabolickou ostrostí těch modelů a té struktury těch desek, na kterých jsou položení. Umožňuje to, když chci pustit tu fantazii a tu mysl na špacír, takže můžu. Tak jako s každou výstavou, zejména tady, je to haiku možná akce a satisfakce. Včera akce, dneska No, já si myslím, že je potřeba se zaměřit na architekturu, protože v tom obecném, společenském, životním a tak dále toho moc společného mezi
Čechy nevidím. Jo? Já myslím, že Švejk je vlastně taková nepředstavitelná postava mezi japonskými samurajama. Co se týká ale architektury, tak ta se dá říct, ta tu velice ovlivnila japonsko-moderní architekturu. Téměř nepoužívali ornament, používali přírodní materiály, používali variabilní konstrukce. Potom přišla vlastně už ta generace z 60. let, jako byl Kenzo Tange, Kikutake a další, kteří vlastně přišli s úplně svébytnou vlastně verzí moderní architektury, a to metabolismem. To jsou takový domy, sochy, které vypadají z každé strany jinak. Nemají tak jednoznačně orientovaný vstup, nebo nejsou prostě tak jednoznačně orientovaný svým významem. Japonská architektura nás velice ovlivnila vlastně ještě zase za doby postmoderny, kdy se to zase otočilo, ale spíše v té racionální rovině, jako Isozaki a tak dále, který určitě hodně ovlivnil třeba paní Šrámkovou, i mne, jo, a já tady mezi těma domečkama, mně se podařilo, že ještě na škole, vlastně mezi 4. a 5. rokem na architektuře, jsem nějakým zázrakem dostal příslib a vyjeli jsme do Japonska. No, tak to jsme byli mladí. Hime gimi no goryo nari. Tohle jsou záběry z tokijského metra. Je to největší dopravní síť na světě. Neuvěřitelný monstrum. Mně vlastně došlo, že to je nejvíc sdílená skutečnost těch lidí v tom městě. A vymyslel jsem si takovejhle záběr, kdy vlastně jsou tam vidět oba dva ty světy. Jak ten vnitřní svět toho metra, tak ta venkovní krajina toho města. Je to prostě obrovský monstrum. Přímo v tom systému metra jsme strávili týden, nebo něco lehce přes týden. No. Nikde jinde jsme vlastně nežili. Žili jsme jenom na té lince, nebo jsme spali před stanicema na lavičce. Zároveň to bylo prostě striktní jako ortodoxie toho vidět to město jenom tímhle s tím touhle s tou jednou zúženou perspektivou. Každý den neustále kolem toho města kroužit, prostě kolem dokola. Byla to taková jako smyčka, taková posedlost, onanie. Jak říkám, no, je to obrovský monstrum prostě, no. Prostě tak, no. Tokyo Loop 2017, Epos 257 a Marek Brožek. Inspirace je ta kašna. Kašna je místo, kde je vodní hladina a včera jsme měli první jarní úplněk a ten první jarní úplněk se tady odráží na hladině té kašny. A no, zase je tady to Japonsko. Japonci, když se dívají na měsíc, tak tam vidí obraz zajíce. Takže tady máme zaječí tělo, nožičky, hlavu, uši. Tady je právě to místo, ta lokální věc, to jsou ty kostky, to je ta kašna, ta dlažba, a ten směr té dlažby, těch kostek se promítá v těch vlnách té vody a do toho se odráží na tu hladinu té kašny, kde normálně by byla voda místo písku, tak v ní se odráží ten úplněk teď. A tam je ten zajíc, který se tam zhlíží jako v zrcadle. Takže to je kolekce česko-japonské architektonické vzájemnosti. Jsou to krásné vlivy a tušení společného. A my jsme to ještě doplnili fotografiemi českých autorů. Je to paní Jarcoviáková, Jan Vranovský. A tady máme autentické fotky té atmosféry z Osaky od českého fotografa Zdeňka Tomy.
krásná fotografie mladé české fotografky nebo výtvarné umělkyně Kristýny Strejcovské. Tady máme krásnou ikebanu od Veroniky Richterové. Pavilon Fosace, rok 1970, Teo Fujimori, krásné čevé pavilony, Jan Šépka, Atelier Bauvan, Forenstein, Raymond, Kurokawa, Kengo Tange. A tady máme vysílač na Žižkově od Václava Ulického. Máme Tadaanda, tady máme držitele Pritzker Prize, Isozakiho, no a tady máme vlastně českého zenového mistra architektury Petra Stolína. No a já se vracím se zde k tomu Jindřichovice Jenhamlovi, který nám vlastně tímhle svým dílem ukazuje tu možnost, aby jsme se podívali sami do sebe, spočinuli možná s tím čajem, spočinuli sami se sebou. Se svým já. Klid, mír, příroda. Zen za zen. Galerie Jaroslava Fragnera.